Jo. Krásný dobrý den vám přeji ještě jednou, mý přátelé. Z půl hodiny, kterou jsem na to dostal, já jenom 8 minut, víc jsem nedostal. Takže to bude rychle, úderné. Je nás pořád víc a víc a víc a nabízí se pořád víc a víc a víc a víc. A svět div se, pořád je nás málo. A všichni máme možnost se uživit. A za pronájem místa tady v Praze je 8 000 korun. V Praze není možné masírovat po 500 korun za 60 minut. A teďka přijde klient do masérny a už nám z těch peněz, které my za to dostaneme, ukrajuje. Už je WC, musíme svítit, umytí rukou klienta, čistící prostředky, toaletní papír. Prostě rád. A musí to být nějaká posuška, a musí to být nějaký ručník, a musí to být nějaký další ručník. A pak máme podhlavní. A na ten podhlavní patří buď malý ručník, anebo taková ta jednorázovka. To všechno stojí peníze. A všechno musím platit. Jsou to halíře, ale halíře počítám dohromady a jsou to koruny. A koruny, když dám dohromady, tak kolik nám asi z těch 500 zbyde, milí přátelé. Jo, a to ještě jsem nevedl olej, který potřebuji. Odchází z provozovny, ano. A teďka my musíme na tu cestu ven rozsvítit. A to není všechno, protože když masírujeme, víme, že to pracuje s naším tělem a ten klient nebo klientka potřebuje na WC, takže je zase na WC. Prosím, to není legrace, to je vážná věc. Protože to jsou moje prakity, jo. Dostali jsme se k závěru. Teď si sedneme a koukáme. On není ještě všechno, prosím vás. Kolik si myslíte, že z těch 500 korun nám asi zbyde? Prosím, to velice důležité, to, co jsem tady chtěl říci, to je to, že se nám teďka rozeběhlo spoustu takových těch věcí, jako jsou ty slevové stránky. Takže za 60 minut práce asi někdo řekne nějakých 250-300 korun. Co se stane? Zničíme si svoje vlastní zdraví a potom nebudeme mít na zaplacení toho všeho, masírujeme za ty ceny, které si určíme a takové ty záležitosti, jako jsou slevové stránky, jakéhokoliv druhu, na to se...